Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 75, 78, 63, 14, 60, 79, 52, 22, 19, 57, 2, 71, 20, 13, 5, 56, 30, 50, 10 a číslo 48. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 8, 4, 2, 0 a 6. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.